Všem ahoj, s vámi je LPKHV, anebo Vladislav Rybko. Víte, proč jsem brýlík? Protože já dneska mám hodně dobrou náladu. Jakoby, že já jsem získal nervku, blaster nervku. Tady mám náboj, nebo tak, jo. Takže teďka pozdrav všem, ahoj, já jsem Vladislav Rybko, LPKHV, odebírejte mě, dávajte mi lajky a zvonečky a ještě komentáře pod různá videa. Jestli chcete vědět více o mém kanálu, tak se koukněte na můj YouTube kanál, ať vás to prostě baví. Dávajte mi lajky na všechna videa a odběry. A dejte mi odběr. Pojďte začít, jo. Takže tu nervku jsem koupil v Alze. No a takhle vypadá. Já vám ji ukážu bez nábojů. Počkejte. Tady je takhle blaster bez nábojů. Tenhle blaster jsem koupil v Alze za, jako mělo by to stát 500 něco, ale my jsme měli kodový kód a s tím kodovým kódem my jsme to prostě s kodovým kódem jsme to koupili a vystačilo nám to na 460, protože jsme ještě zaplatili 50 korun, aby nám to převezli. Takže takový blaster. Teďka vám ukážu, co umí. Já vám teďka ukážu jen náboje. Tady ho odložíme. A jako náboje, jako tady jsou, já jsem jeden ztratil, ale tady je jich 10, mělo by jich být. Tady mám jich takových, jsem měl jich 5, takový náboj. Že to neuvidíte přes kameru, ale tady je napsáno nerv. A takových by mělo být 5. Potom mám ještě další náboje, které jsem ještě nepoužíval. A to jsou tyto. Jsou v lepším stavu, protože já jsem ještě nepoužíval a střílejí hodně daleko. Na tady těch je to taky psáno nerv. Možná, že to nevidíte, já nevím. Ale pojďte se kouknout, jak ty náboje jsou. Zkusíme tyhle. Takže tady mám jakoby, že tyhle. Tady mám jakoby tohle. Sem by se jakoby měla vejít. 1, 2, 3, 4 a ještě pátá. Tu pátou dám takovou. Logicky to jakoby má střílet a jakoby, že ty to jakoby takhle nabiješ. A jakoby, že já teďka nevydám to náboje, protože já to natáčím. Bylo 8:30 večer, takže tady vůbec žádné náboj nemáme a mně se úplně jakoby ty ruce. Ten nerv je tak silný. Takže a ještě máme tohle, aby jsme třeba mohli ty, které nám popadají, pozbírat takhle. Takhle jakoby. No takhle to dáme prostě. Potom si to vezmeme. Jednu třeba takhle a střílíme. Takže no tak o nábojích a o tomhle to je vše. Já vám ukážu, jak to je s tímhle. To s tímhle, to je, že, jakoby, že ty to vezmeš odsad, dáš to dolů, ono si to jakoby cvakne, ale já to nebudu radši cvakat. A potom to dáš zpátky a potom to už jakoby to dolů nemůžeš. A potom prostě střelíš. Jakoby, že ty uděláš tohle,
to by si to úplně jakoby zacvakne, takže úplně jakoby dolů. Potom to jakoby vrátíš a střelíš. A takhle to jakoby můžeš dělat nekonečně. Co je o tomhle? Ten nerv se jmenuje, no takže tady ten nerv není. To je podle mě, no tady, já jsem si díval sem, tady to vůbec není. To je podle mě nerv Ranger Elite 2.0 PD05. Jo, PD5, teda ne bez 05. Tady je to logo nerv. A jestli jste si všimli, tak tady jsou jakoby tyto. Možná, že jste se zamysleli, k čemu jsou. Jakoby tyto úplně a tady tyto. Tak jakoby k tomuhle si můžeš koupit doplněk. A tohle je podle mě Jo, to je, aby si jakoby vzal, třeba máš věšák a abys to jakoby sem jakoby to úplně položil, pustil bys to a mohlo by to stát. Jakoby to samé můžeš udělat s tímto a s tímto. Nevím, proč je k tomu tohle, ale asi to je, aby jsem se mohl zaměřit, i když tohle, jakoby, že to není rovný. Jakoby je to rovný, ale jenom k tomuhle, takže k těmto 4 to nesouvisí. Ale já to dělám tak, že, jakoby, že já chci střílet do kamery a jakoby, že já to dělám takhle a teďka to úplně 100% střílím. Tak já nevím, co by se vám ještě mohl říct, ale že dneska mám fakt pěkný den, takže mi prosím dejte odběr a like a není to vše, protože jenom jsem vám chtěla sdělit, že asi, že takhle to líp, protože když budu mít 100 odběratelů, tak to znamená, že budu mít svátek, protože já každý 100 odběratelů budu mít svátek. Jo a podle mě, že ta nervka je dobrá, takhle to vypadá. Můžete to najít na www.nerv.cz a nebo prostě nervky, to vyhledáš v Google, takhle. A tam ti to vyhledá Alzu, CZ, nervky, nerv a potom ty tam jakoby najdeš to Ranger, ale já vám to radši nepíšu se problém. Tady to máte, jenom abyste to měli. A dole do popisku videa to budu mít taky. Jak se to jmenuje. Podle mě, že tato nervka je dobrá. A ode mě to je podle mě vše. Protože jo, a ještě, že tohle, to držátko, je mega dobré, protože jakoby, že ty to jakoby nikdy nepustíš. Tak jakoby, že to je podle mě vše, protože já už nic k tomu nemám. Jo, takže teďka jenom vám řeknu, že nepovědím záběr. Teďka vám jenom řeknu, dávajte mi lajky, odběry a zvonečky a pište mi třeba do komentářů, jaké chcete mít nové videa. Jo, tak třeba do videa tak třeba do nějakého videa, kde si můžou dávat komentáře třeba. Dobře? A třeba mi tam napište nějaký komentář a potom budu hodně rád. Třeba do tohohle videa mi to nějak bude fungovat, protože já nevím, tak jako nevím, co mám udělat, aby jsem měl komentáře. Tak já si myslím, že toto je vše. Dávajte mi lajky, odběry, zvonečky. Lajky, odběry, zvonečky. Pokud nejste blbečky, subscribe se rovná díky. Jo, prosím vás, potřebujeme mít 100 odběratelů. Já vím, že jakoby to je skoro jakoby nemožný, ale musím to dát.
Já to udělám, víte jak. Já natočím nové video, splňuju 11 úkolů 3. díl. A ještě prostě to oslavíme s kámošem. Jo a ty kámoše budou ty, které mě odebírají. Jo, tak třeba, já nevím, tak třeba postoupíte do mého videa, když napíšete do komentářů, jak se jmenujete. Ne do tady toho, ale tak třeba do nějakého jiného. A z mých videí. A dáte like a odběr. Tak možná, že budeme mít video i s tebou. A oslavíme to. Budeme mít party. Tak jo, já si myslím, že se vám to líbilo. To video líbilo. Dávajte odběry, lajky a čau.